Zdravím všechny. Jmenuji se Vladimír Šmelové, je mi 27 let a v nějakých 3 měsíců svýho života mám diagnostikovaný STMA a typu 1. A předevčírem, včera jsem se dozvěděl, že mi pojišťovna schválila léčbu přes ERISDIPLAM, nebo ERISDI. Jsem se snažil dohledat informace o tom, jak je ta léčba účinná, jaký to má dopady u dospělých, tak jelikož je to nová látka, tak těch informací je poměrně málo. A nejvíc informací, co se mi povedlo získat, nebylo rozhodně žádné studií nebo podobně, protože ty ještě nedoběhly, ale z příspěvků youtuberů, kteří sami nějak zkoušejí tuhle metodu léčby, a následně popisoval, co to s nima dělá. Takže jsem si říkal, že by bylo fajn rozšířit tohleto portfolium a rozšířit množství informací o tom, co je dostupné veřejnosti, ať už pro stávající nebo budoucí pacienty, nebo jenom o lidi, pro lidi, kteří se o to zajímají. Rozhodl jsem se proto teda udělat dneska jedno další video, kdy v něm ukážu, co momentálně fyzicky dovedu. Bude to rozdělení nejdřív na nějakou základní pohybovou část a potom dělání určitých úkonů. A v průběhu léčby bych potom tyhle testy opakoval a ukazoval na tom, jaký je nebo není rozdíl, případně jestli se minimální stav udržel. Tak jo, více. Necháme na tu pohybovou část. Vyhybu všema prstama na pravý ruce. Tak nejvíc se natáhnu nahle. To znamená prostě dlouhé upadzování hodně. Prostě může palec zvlášť, to může nevložení. Přiče levý ruky. Tak tam není ani moc velký patrný rozdíl. Při té snaze natáhnout to maximálně. Prstínček, prstínček se skoro nehybe. Malíček, ukazováček, relativně ano. Palce na hodu říká pohodě. Na to je počkal. Podíváme se na nohy. Tak, nalevo, úplně v pohodě zvednu, napravo, tady už přepadávám. Takže asi tak. Takže pokusím se hodit minci do skleničky. Pravá ruka, podpírám se levou, ale jde to celkem bez problému. Levá ruka. Zkusím ještě skleničku dát blíž, jestli mi pomůže. Ale
nezvedl přes okraj. Proktest. Tak jo, takže zkusím teďka zvednout prázdnou skleničku, to myslím, že oběma rukama by se mi mělo podařit, respektive to i tak nějak vím. Ale rozhodně to asi není na to, abych si dělal puse. A teď ta samá sklenička s 200 gramovým závažím. Prvý zvednu je rozlepená, ale ale když to nejde. Table test. Takže teď se pokusím jakýmkoliv způsobem, ale nejrychleji cestu půjde dát obě ruce na stůl. Takže teď. Tady viděl. Levá už by byla, ale já bych dosáhl toho, aby byla potom natažená. A to z toho dlaní. Tady to nepůjde. Ty by tam byly a teď ještě ty dlaně. A pokusím se je dostat co nejdál. Je potřeba ještě nějakou třetí ruku, která by mi pomohla s tou druhou. No jasně, ty mi pomůžeš, já vím. Jsi pomocí největší. Tak a asi dál je nedostanu. Paper test. Tak teď se pokusím přetrhnout papír jednoduchý. Schránit nepřeložený. A když se to povede, tak můžeme zkusit přeložený. Špatné hryky, takže největší problém máme za sebou. Ale ještě to je teda dochováno. Tadá, papír je přetrhlej. Přeložený papír. Zkusím to trhat na té nenatržené části, aby to nebyl podvod. Ještě jeden pokus. Ty mi chceš pomoct. Jo. Ale ani s psychickou podporou pejska to nejde. Takže přeložený papír nedávám. Ale snažila se hezky. Kill test. Tak jo, teď se během 30 sekund pokusím co nejvíc naložit jabku s nožem. Tak jo, můžeme pouštět? Ještě ne. A
Takže podívejme se, jak jsem způsobil škody. Píšni to. Tak, v reálu moc dobře vidět nejsou, jsou tam asi čtyři největší záseky, nevím, jak to vidíte vy. Ale to je současný výkon za 34. Overall, your weapon will kill. Mimochodem, můžete se podívat, jak jsme na tenhle test si vytisknul úžasnou pomůcku. Říkám tomu držák jablek. Takže jo, díky moc, že jste se podívali. Já určitě se co nejdřív ozvu s nějakým dalším posunem, ať už to bude to, že dostanu samotnou látku, anebo nějaký zopakování testů. A doufám, že vás aspoň trošku bavilo. Já jsem fakt zvědavý, to bude pokračovat dál a budu se vás slyšet příště. A díky a mějte se. Čau.